Takže čau, v tomto videu vám ukážu svůj nový desulfátor, který používá Tyristor a nějakým způsobem vám popíšu, jak funguje. Samotné vysvětlení principu bude až na animaci, ale teď si ukážeme samotnou desku a zpracování. Není to nic profesionálního a můžeme to vidět. Tady mám vidlici nějakou na šňůře a vidíme, že zemění není zapojený. Pravděpodobně to pak budu dávat ještě do kovové krabičky, takže v tom okamžiku zapojím zemění. Takže proto jsem ten drát neustříhl, nechal jsem ho tady. A dále zde pak vidíme jednotlivé žíly z tohoto kabelu. Tady ty kabely vyrobené v Číně mají často ten problém, že je fáze v modrém vodiči, protože tuším, že ve Francii a v Belgii mají sice stejné vidlice, takové, ale mají tam fázi vpravo, takže ta vidlice pak počítá s tím, že je fáze vpravo, to znamená tady, a hnědý vývod je pak spojený s pravým kolíkem a s levým pak modrý. To znamená, že je potřeba to proměřit, zase je problém, že to nemají úplně všechny takto, ale jenom některý, ale drtivá většina teda. Takže proto mě tady přímo do desky vlastně vede hnědý, což je nulák, a do vypínače poté vede modrý, což je fáze. Není to vypínač, je to přepínač s nulou uprostřed, který přepíná, jestli půjde elektrický proud pouze přes jeden výkonový rezistor, a nebo přes oba, takže tím se vlastně reguluje frekvence desulfátoru. Pak je tady tyristor, doutnavky, trimmer a další přepínač, což je tento. On je to taky přepínač s nulou uprostřed, stejný jako tento, ale tady je v roli vypínače a může přemostit jednu z doutnavek, čímž určí, jestli mý náraz bude 70 V nebo 140 V. Protože tady jsou dvě doutnavky v sérii a ve výchozím stavu je pouze jedna zapojená. Ovšem, když rozepnu tento vypínač, tak jsou v sérii obě. Dále je zde ochrana proti přepolování, ta je udělaná v podobě pojistky, diody a výkonového odporu. Ten odpor má 1 ohm, 5 W, keramika. No a funguje to tak, že tam je ta dioda v protisměru. A když zapojím akumulátor naopak, tak pokud není tak vybitý, aby nedokázal odpálit 5 A pojistku, tak tudy má poteče přes rezistor a diodu proud, který odpálí pojistku. Rezistor je tam proto, abych zase akumulátor neskratoval, protože u olověných akumulátorů je zkratový proud opravdu velký, a to i když jsou vybitý. Když otočím desku, tak je vyrobená poměrně jednoduchým způsobem. A to, že jsem si fixou nakreslil, co bylo potřeba, zapekl jsem to a pak zapájel. Je tam nějaká kalafuna, ještě jsem to nestihl očistit a nalakovat. A tady je pak takový jednoduchý trik, jak si vlastně uchytit dráty do desky. Když nechcete používat svorkovnici, tak si dráty vlastně třikrát provleču. To znamená, že tady je provleču poprvé v tom pájeném spoji, pak ho provleču zpátky a pak znovu na druhou stranu, takže tím získám poměrně pevné ukotvení a nehrozí mě, že pohybem drátu se drát vylomí i s kouskem mědi, jak se to často stává u použití tlustších drátů. Tady u toho nuláku to mám udělaný taky. Opět opakuju, že hnědý je nulák. Soudruzí Číňani to udělali tak, jak to udělali. Ještě před vysvětlením principu činnosti si to ukážem v provozu s akumulátorem. Já tady mám 6 V 4 Ah olověný akumulátor, ten už jste mohli vidět ve více videí. A zapojím vidlici do zásuvky. Ráz mám nastavený na 60 V a zapínám. Můžeme slyšet cvakání tyristoru a vidět slabé blikání doutnavky. Teď to dám na druhou možnost, na jinou frekvenci. Vidíme, že toto je nižší frekvence, to znamená, rezistory teď pracují v sérii a kondenzátor se nabíjí pomalu. Necháme to tady teda běžet a tikat a jdem si vysvětlit na animaci, jak to funguje. Mám tady schéma zapojení, schéma i návrh desky plošných spojů. Budu sdílet na facebookové stránce tohoto kanálu, takže si to můžete vyrobit a jdeme si vysvětlit, jak to funguje. Můžeme vidět, že na vstupu z fáze je přepínač s nulou uprostřed, to je zakreslené jako třetí vývod, a to je tedy výchozí stav vypínače, kdy je zařízení vypnuto. Pak v jedné krajní poloze vypínače jsou v provozu oba rezistory v sérii, a to znamená, že to je ta nižší frekvence, protože kondenzátor se nabíjí pomaleji, a ve zbývající poloze vypínače zařízení pracuje jenom přes jeden rezistor, takže se kondenzátory nabíjí rychleji, a to znamená vyšší frekvenci. Kdo viděl moje video o polovodičových součástkách, tak si možná pamatuje, jak funguje tyristor. Jenom ve zkratce řeknu, že po kladném impulzu do gateu se tyristor sepne, ale na rozdíl od tranzistoru, když tento impuls skončí, tak už se nevypne.
a takže zůstane až do poklesu proudu k nule mezi anodou a katodou zapnutý, což se nám neuvěřitelně hodí, protože stačí, aby doutnavka blikla v jednom krátkém pulzu a tyristor je sepnutý až do chvíle, než se napětí na kondenzátoru vyrovná s napětím baterie. Kdy proud klesne k nule, tyristor se vypne. Proto, aby tyristor správně vypnul, je taky nutné jednocestné usměrnění, aby se napájecí napětí přerušovalo. K tomu je použita tato dioda, možná jste tam viděli dvě, to je proto, že jsem měl jenom jednu velkou, kterou jsem dal do ochrany proti přepolování, a aby teda byly dostatečně předimenzované a neměli problém s proudem, který zde prochází, on není nijak velký, ale aby ani netopili, tak jsem tam radši dal dvě paralelně. To jsem trochu odbočil, tak pokračuju ve vysvětlování. Přes odpor se pomalu nabíjí kondenzátor a v okamžiku, kdy jeho napětí dosáhne zápalného napětí doutnavky, tak se doutnavka zapálí, což znamená, že jí začne procházet proud. Abych nezničil polovodičový přechod v tyristoru, tak je zde odporový dělič, který část energie, která projde doutnavkou, svede do minusu. Zbytek proudu se dostane do gateu tyristoru a tím tyristor otevře. To způsobí, že se kondenzátor začne vybíjet do akumulátoru a jeho napětí klesá. V okamžiku, kdy se kondenzátor vybíje na napětí akumulátoru, tak přestane procházet proud, tyristor se zavře a děj se opakuje.